Vypadni ty kundovní své do skurvená, ale já bych si dvojí to srnou snad, on padne to do prdele, on vás zabiju, ale mrtky. Chlapci, do střehu ringu. První kolo. Odvíku na perse. Tak, Louis, pojď, Louis. Tak, hezky. Vodíku jedničky, dělej pohyb. Pojď mostra, pojď. A tak, to je ono. Tancujeme, hodíču, tancujeme. Tancuj, tracuj, pojď. Jedničky. Zkusíme tam zvedáček, ano, zadní. Zadní. Na dva. A pryč. Ano, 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 pěkně. Ano, pěkně. Šlapej, šlapej.
se to vytancuje, vytancuj to. Čau, čau. Ne, ne, čau, čau. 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 Ne, čau, Jaj, boxu, jaj! Tak, Karle, tady to ještě je na hlavu. Pojď, jste nahoru, jdeme, hoci. Bam. Pěkně! Jste nahoru, tak. Pomoz si, vytancuj si, vyklep si ruce. Pojď! Vedni ho! Top! Pojď, dávaj! Pojď to! A ne, funguje, dělej, ruce nahoře!
ruce nahoře! Ruce nahoře! Pojď, pojď! Pojď, ale můžu! Tak já tamhle to můžu! Ano, ještě! Tak, ještě! Pojď! A jdeme, jdeme, dlouhý zase, dlouhý, pojď! Ano, znova. Dobře, pojď! Dobře, dobře! Pojď, pojď! A dělej! 30! Půl minuty! Jdeme, jdeme, ne! Ne, začne! Jelej, zaber! Ano, pojď, pojď, pojď! Pojď, dělej! Ano, dávej, dávej, pojď, dávej, boxuj. Pojď, pojď, dělej, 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 boxuj. Tačí se na tebe. Tačí se na tebe. A se ho na zem. Vyhrává borec z červeného rohu Karel Cihelník.